Miky je na triálu. Tak máš pět účtů, ne, jak minule. Toho poison elementa zabít. Chceš elixír, jo? Ano. Ty vole, nejsem na mapě. Mám za pilot. Tam vůbec chodím, když tam je milion buchen. Že bych si mohl na tom... Jak si nahazuješ staty, Miky, na šamíky? Otvárek. No, jenom harfa, že? Já jsem si vzal kopat jenom dvě. Šup. Tak teď na tady máš kvergy. A. Pojďte vám kopak. Tak počkáme 10 sekund, jestli to někdo portlo. To by portlo dávno. Jo, to by dávno portlo. Jo. Já si ještě rychle zapnu mapu. Nemůže toho suma, vole. Takže. Jdem. OK, běžím, jo? Tak jdem. Odtahuju, pojď. Tři, dva, jedna, máte to tam ještě, mohl spočkat chvíličku. To je jedno, to no, zpráskou. Můžeš, pojď. Tak pojď, máš to otevření na věc. Nedoběh. Kurva. Ty vole, mám knížku. Zavodil. Mamony. Spirit Peak, budem umět mluvit s duchy. Budu mít ten pochcaný posmrtný morf, že? Nikdo nejde upírat, co? Už opleska nejde, no. Srdce upírat tady. To si děláš srandu. A teď to věděl, Sáre, si vole, když jsi musel. Já jsem to nečet. A to ještě nezáleží, to ještě neznamená, že ho najdem. To je taky pravda. Kde leží? Krieger, pojď mě zvednout. Mě to nebaví, jsem tady. To nevíme ještě. Droganova přilbice byla na konci rungu. Byla taky na konci rungu do srdce. Určitě. Co jo? Myslím u těch démonů, u těch vampů tam. Někde tam bude pohozený. Je to možné. Pojistněte ho někdo. To nemusíme. Ne, já by tam mohla opojiznit, no, všechno. Já pak budu dávat výrazně větší šupy, když to opojizníte. Ty vole. Já bych chtěl, ale nějak mi nefunguje makro. Šup, poison. Mně zmizel náhrdelník, vole. Hovno. To jsem v prdeli. Mám zmizel? Dej si ale si znám po přelogní a máš to zpět. Hmm.
Dobrý, já už mu to projdu. Jo, mělo by to jít. Takže to asi nemá cenu úplně. Budem to mlátit nebo ne? No, jo, všechno rychlý. Toto zkus. Tady máš toho pičuska. Jo, pičuska. Ještě tady natáhnu jedno do PF-ka, pojďte s ním do PF-ka. Nebo upadní myky. Já dotáhnu toho hlídače. Taky zavijeme. Jo, zaptujeme. Pojďme. Počkej, ty vole. To vůbec. God, on spěchá. Ne, toho, toho lídača, to je další vatera. Vole, mám ty hady, jak mi včera poradil mlíko, to je pecka. Můžeme jít tobě hlídat potom. Takže lemtá tu staminu. Kraken na paru. Kraken je v paře. Kdyby tak skákali ti pojiznové, tyvo. Byl mi krát. Asi rovnou odflusnout, ne? To méďu. A budem otahovat nebo ne? No to budem odflusávat. Ort, jenom odflus. Prosím, ort, jenom ort mi hoď, prosím tě. Vole, Miky si tady trénuje zdi na mě. To už je dlouho nezažil. Počkej, Miky. No. Tam je, jo, bílý ho, to bych nepřežil. Tak. Tahej to na venku, jakoby ty fusy. Jo, asi ještě. Tak, můžu jít? Jo. 3, 2, 1, jdu. Tak, výprava. 3, 2, 1, go. Go!
No, pojď s náma. Jo, jsem to jenom chtěl podržet. Je to všichni? Asi jo. Amo. Amo, amo. Tak jo. No a... Já jsem si vzal ten košík. To přece musíme dávno splněno. Teď tě nubí, ne? Proč ho vyndáváš? No a vím, volen. Škoda. Protože to váží je ta. No protože useká, že no. Kážu, no, si řekl moc za skill. Teď je Áda. Pic. Ty vole. Kamelánky. Ups. Ne, Ares. Takové. Neskočilo. Goldka, jo? Někdo měl zrcko. To bylo maskou. To bylo maskou? Mhm. Já se dívám, jaký mám hodky vůbec kde. Ne? Já jsem si tu knížku ani nebral sebou, vlastně mi nevím to. Já jsem poprvý s těma zdíma, Miky, od tebe. A jsem z toho takový volaký čudnej, ale nevím, vypadá mi to jako jiný dunk teď. No, vypadá, taký větší to je. Ty vole, normálně jsem z toho páv. Rovnou jdi odpust. Tak já jdu teda, na co to chci odtahnout, Miky? Na Enko. Já jdu na Enko teda, jo? Jo. Můžem? Máte to odflusnutý, máte tam jednu vyvernu jenom. Pojď. Tady to pojď, Miky. Petra hynul. Ty vole, já neudělám ani jeden krok bez tiltu. Jsi špatný lupič. Jsi ho, Ladíku, musíš natrénovat ten stilt. Já ho mám právě. Nesmíš být nulu. Nebo mě zase někdo detektuje teď. A nebo nesmíš být nula. Hele, tak to je problém. Tak si dostal pěkný dis a můžeš to zkoušet znovu. Jo, no. A je tam, no, tahám, no. Thank you.
Ale Brko, s kým ses prohodil? Co? Kokoska. Jak bych se měl prohodit, nebo co? Kdo nešel? Strmáš nešel. Strmáš nešel. A hlavně ty jsi tam neměl napsaný jeho Oma, ne Brkosa. Ty vole, skládal jsem prádlo, ještě jsem to psal na mobilu, vole. Skládal jsem prádlo. Příště skladej prádlo, nebo to píš na mobil. Sere, že nemůžu odmorfnout, vole, když mám taty zhozený, že mi musíte hodit ort. Tak si řekni. Bum. Dostal jsi ho? Jo, děkuju. Stačí mi to říct, řekni to ještě na tom, na Discordu to řekni, že potřebuješ hodit. Luno. Tyhle to jsou dobrý šlupky od Tolku. To hovno, to není luk, to jsou ty bersy. Ten luk má podobnou zemič, ale. Ten byl dobrý. To je pravda, ale. Potěž ten byl dobrý, jak při pátku. Já když to nastřelím, když to je pojznutý, nastřelím to tím bladem. A teďka do toho střílím tím anexy. Uvidíme, uvidíme do spektrál. Ten asi nejde to, ne? Nejde, hlavně ho vypráskáme, se tam s ním se rád nebude. Co, umlčím a zabijem. Jasný. Tak vlastně máme nějaký debuty minule. Háčka. Tak si nechám prásky na poslední místě. Jo, nech, to radši toho archera po cestě. Ten myslím ani nezdechne na jeden prásek, zdechne? Ne. To bude, že mu zabere to 80%, ale nic. Nikdy neumře na jeden prásek. Tak ten je z plasty, ne? Bo to vstane tady toho koně zatím. Počkej, on tady není, kdo je tady. Je, ale však to ti neotevřem ty. Já nevím, já ho budu tomovat. Až po obotovi. Já teď nevím, v těch tvých kostkách, jak poznám, jestli jsou otevřený nebo zavřený dveře, vole. To se ti, tam máš tam moje ty dveře, to jde vidět, ne? To já vždycky do nich nalítnu, vole. Nalítnu. Čelo na sračky. Ty vole, lidi, já mám aj sumon a můžu dělat. Alex Strange, prosím. Napiš si setr, volně si setr. To tam. Mám. To já mám všechny drápky, unortuju. Jenom mě ta váha sere, nevím, proč mám 500 kg, vole. Máš těžký kožuch, ty vole. Třebaš vyčesat. Ten je u obota. Ale to je miser, vole. Receptivo, bych mohl si vás přijde všichni do friendu. Ty už jste kliklý. Nebereč fůl. Ne. Já ne. Počkej, já jsem fakt neklík. Ne. Dobrý, já tam běžím, Láďo.
Počkej, tak tam nemusíš. No, ty máš menší váhu, že? Ne, nemám sice asi, ale... Když to otamovat, máš nějakou rychlou hůl? Nemáš, že? Ne, normální hůl, ale tam to chci. Tak si ho vytáhnem, no. Jise, ty vole, já mám speed max a stejně nic neprojdu, vole. No, tak kliknu to a jdeme. Já tam je zrovna PFK. Otevřeno, běžte. Všetci za dveře. Darka, hajď. Tak no to ti čárka jít nepomůže. Je tady. No, pasera. Ne, to není mňamka, vyskakuje z kleriku. Všetko vyskočilo ze mě. Taky bych ti dal, mám jich jenom u sebe 400. Já si přemorfnu. Knihovničce srdce upíra na ní. Ach jo. Hele, a co se mu píče? Pícha. Pícha a předsudek. Takže... Čekujte to, no, jestli tady to srdce upíra někde je. Děkuju, ale zatím jsem to nikdo neviděl. Proklikal jsem kompletně všechny ty. Bych sem... Hoď mi strength, prosím tě, na toho srát. To totiž jako docela dobrý. Co to dělá? Přidá ti to takový malý salát a nahodí tě to. Jednou, nebo za jakou dobu? No, vždycky za chvíli. Píš. Vždycky za pár minut. Tak asi pomene. No. Zrovna plus lik. Tady bych to hledal spíš. No, to má. Taky myslím, že to bude tady někdy. Jo, no, to je možné. To je normálně, jak srdíčko vypadá, jako že... Ano, přesně tak. A tady se to hodí, víš co. A ne, ty na tohle ujetej. Minule to hodil na hrob. Tam, on bladu, ne? V té tajné místnosti. Jo, přesně tak. No, ale to jsme byli taky, ne? Přece. Ano. Pojďte vanko, prosím. Pádlence. Já si říkám, proč mi to... Ne, tato. Bacha, do toho vampíra. Toho nechcem, ale... Toho nechcem určitě. Nechoďte k těm stěnám, ty vole. Dává. Parní ho znova. O, pojďte do hajzlu s tamo. Kde ho jsem do toho? Medvěd. Nehrubní. Ten by nás tady mohl vykropit. Ten vole by nás tu vykropil, ale no. Já jsem fakt myslel, že se ho netáhnu. Hmm. Nebo jsem si ho nevšiml. Ty vole, ten mi dává těch blesků, které stále. No nevím jak vy, ale já teda žádné srdíčko nevidím. No taky ne, to je hledám. Bez tak to bude v tom červeným šmejdový. Jo. Ale to nikdo nezabije. Já bych se tomu, no právě. No, ano, právě přesně ono. To zase není takový artefakt, který bys potřeboval asi úplně nutně. Kam to tady od to? Pečky, tady je monstrum.
Tohoto pojíznět, no, super. Můžu za vám mas, jo, že? No za ten shooter nemůžeš tady. Dobrý, já se to natáhnu sám. Bude flusik. Kolik někdy bude flusik, to mě ptá. Přesně si do té pasti šla. Já jdu sem, za mě něco může vyskočit. Jo, tady to vždycky bývá veselý. Tyjo, tak to srdce jsem nedal, to jsem řekl, že ho dal do tady tý místnosti. Já si myslím, že ho dal do toho toho. Miky, jak máš nějaký udělaný odpočet, jak dlouho ti to vydrží to forma? Teďka jsou na ita. Jdeme někde asi k pokládku, ne? Tu pojízdně. Ty vole, tam kde si skočí, kdyby... Nevím co. To je svině. Ty vole. On nevím. To bude bolet. To bude. Money, jo. A je to. Paramana? Paramana halus. Kdo to letí vůbec? Já. Ale nechci to usáčit. No to teda nenechám, ale což normální. Ty vole, takové sračky utvěř. Tady nemám sílu, vole. Ženské tělo. Milí vám tady Valfriend. Tak mě rozdílujte. Kuš mi spadlo, vole. Šup. Byste. Pan Bernd. Jenom čekám na stranč. Očkej, já tě nevidím, jo, dobrý. No, jenom manu si vypiju a jdu. Na co? Na S-ko to chceš? Na S-ko. Jo, tam je matrina. Matrina, musíš otáhnout tu matrinu. OK. Hoď hlavně detek, ať se to ví. Skočíš tak detekní a běž. Jo, takže 3, 2, 1, jdu. Tam šel, počkejte, ne, počkejte, ona tam furt dělej, ona neskočila.
Už můžeš. Teď, pojďte. Víš? To je ta vznohoda. Oh, tak to jsem nečekal. Byla uzoučka, ano. Teď. Dobrý, už. Šup. No, nechlastu. Já mohu vám sebou. Můžu ho pustit teda? Jo. Jo, pustím. Našel si past. Výborně. Můžu si ji označit. Tam provok. Jasný. Zas jde po mně, vole. Má tě rád. No, protože se jim nejvíc dávám, vole. Nic tě sráčím s těma varama. Jsme dobrý. To je pravda. Je, no. Ty vole, mám lorda, jo. No, tak já to jsem umřel. Tak všichni na medvěda. Ty, Iša, nepamatuj si to. Iša šel nám, s nám asi po druhý dvůnk a Knight šel epečka za medvěda a já říkám všichni na medvěda, tyčo, Iša zabil Knighta. Oni jste kokoti, vole, nebo co? Ale já nechápu, jak to mohl dát, ty vole. No to jsem měl toho Destra sebou přeci, ne? To s tou Destru. Půjdeme vrchem. Má tady na RSPRC, co? Já by by. Měla by být, no. Jděte dopad, prosím. Dožírá se náhodou na jeden. Jo. Tak to bychom asi měli počkat. A co? Než jí skončí jet. No. A má ho ještě? Ne. A Vanko? Imunní, co odnáč. Jo, ne, imunní, jo. Janečko, prosím. Janko. Ty vole, tady nemám top morph, ty vole, to mě mrzí. Mě taky. Ještě jsem to neviděl ani nikdy snad nikoho, ty ho nosit. No, tak byste. Tady už budu mlátit, že? Dlouho teď. Jo. Takže se jenom mlátit. Forma bude zrušena. Ty vole. Dvě rány jsem ustal. No. Pro to tady není. Ano, tady není. To v prdeli. To ty asi ne. Tak mluvaj. Tak dejme tomu dvě minuty, než tady pozabijíme, uvidíme a budu volat. Však dám, máme dávat matrenu, palasenka, no, ještě tam. A kde on je vůbec, Amo? Padlo ho to nahoře. Já vím, ale on je nahoře, jo, nikde. Jo. Matriny někde. Jo. Přesně matriny, no. Ale on jakoby zmizel, tak je to dobrý. God.
Už nebudu lord. Čelá jsou tady. Pravdě. Je tam ještě nějaký nebo ne? Ne, no, tady skáče z pasti. Je tam jeden, ale ten má jenom dvě nohy. Že prý mu spadl lého, no, jde restartovat ultra a uvidí. No, však no, další to... god. Já bych potřeboval bandu. Ale já jsem to házel. No stačí bandou, ne? Můžeš bandou. A rovnou, když vidím, že jsou zelený ostatní, tak to hodím rovnou všem jednou. Ještě rasujit, co to máš? Nějaký artefakt? Miki, to já? Miki, ještě něco to má. Za to... To je vohoz. Ještě rasujit. Ještě či vocásky, no, syna. Tak to sbíráš, jo, po odpoleně. Staty. Jak bude do tady celkem skáčet, jo? Potržitko jde, když tak, brko. No, hlavně nenápadně. A hlavně to měj na maku, že než to napíšeš, jsi mrtvej, vole. Ty vole, bez takového to makra ani ráno. No ty vole. Už je to úplně nevyškytala. Já jsem to měl s mamiky na sobě, vole, jsem si mohl chtěl slíknout, ten. Tady ten dung vedle, to je dobrý fuj. Co to je? Potko. Začátek potka. My jsme taky někde mohli dát z prdele. Já jsem pro, ale na to fakt potřebuješ ty vole 6 hodin čas. No, 5 hodin jo, no. Když máme video, takže víme hlídače už aspoň. To mám basu pivo, ale je tam pastí úplně po piči a nikdy nevíš, co ti tam bude vylézat za fundy. Jo, no, to je pravda. Jako v jedné místnosti jsem usnul na 3/4 hodiny a stejně se nic nestalo, nic jsem nepřišel. Musíme počkat na něho, Miky. U těch kryst, ne? Dívan pak logne a bude v prdeli. Nechá se odkopnout GMka. Ale já budu volat. Tak mu někdo zavolejte, nebo mu to napište, teda ať neloguje vůbec, nebo jak to vypadá. Aby ne za 10 minut vyšak a už tady něco bylo resplýho. Já si hybnu a jdu si pro pivko. Hej, si dáme kuř pauzu, ne? Počkáme chvilku. Může být. Jo, takže kuř pauzu. No, do půl. Jdeme do půl pauzu a dobrý. Pak jdeme do konce. Cože, kde bydlí? Nějaký stepy. Vole, Hodonín, ne? No, to je taková step. Sám si step? Abys nedostal step in face? No, rád bych vás viděl. Ty vole, další, co to zpět? Ty jsi to taky to pásnul, ne? Ten sraz. My budeme rodit. Ty vole, rodit bude tvoje ženská, ne ty? Ano. Tak, jak to říkáš. Srdce. Jako budeš tam dávat pomocnou ruku, že to chytneš za nohu a budeš tlačit s ní. A to budu chytat. Jo. Děláš ruku v koš a tref se. Je to zážitek. Hmm.
na tu válku. Už vy jste mě odcigáněli, tě Liga mistrů, ty vole, já musím... Tak já se vychcat. Jak update, piču, mi se to pokaže vypne. Malá se budí, to je paráda. No. Je tady Alech. Super. Tak počkáme ty 2 minuty ještě do půli. Jedni si tam někde, máme kuš pauzu, nebo oni mají, no to není. Kurva, tak to stejně neříkám. Tam export asi nepomůže. To je jedno, já ti jdu pomoct s ním. Amon. Žebrák jde hnutí. No. Kdo tu vstá, tak pojďte. A tu jsem. Tak jsme tady, Láďo. To modrá, že? Icebird. Icebeardi. Jedu torturu. Ty vole, nic nevidím. Nevím, co má tím. Jsem úplně v hajzlu. Bez many, bez ničeho. Z čeho skáčou ty tortury? Možná z many. Čeho?
Služná zranga. Takže to je vidět poprvé. A druhý malo. Velké? Jeden toho druhého, to je pas. Pojď to Vanko potom. Ale my chceme mamon. Hážu Vanko. Ale. Jeden odešel, tyhle. To je ten nový, se ho nevšímám, tak do piče, no. Amo, ty se kocháš? Kocháš. Guardina se teda můžu vzít? Ty už jsem myslel, že vidím artefakt a to je normální srdíčko. Vedle lamy. Já si myslím, že jak bylo řečeno, že to bude v těch vampech v červených. Ojojojojoj. Jak se s tadyma dostane? Light. Haha. No nebo takhle. A tam se to dá nějak otevřít, ne? Nebo něco? No, čárka hide na ten shooter si dáš a projdeš to. Tak tady to trošku poběhej. Tady pod těma schodama jsou pasti na molochy a tady v tom rohu. Na NEčku. Za kleriky a mága, myslím. Ty vole, tam je ten artefakt. Srdce upíra. Vražku u lamy. No jo. Nebudu kamovat. Torturu zabijíme, rychle. Zabijíme. Bez medvěda bude tady skákat tyhle ty sami. Jo, z medvěda. Zase Vanko, prosím. Hážu. Tady. Tak aspoň víme, kde to je, když se to půjde. Tam pak dojdeme ještě pro to, co ne. Iceberg. Třeba ty ho ustřílíš dřív, než on dojde. Pocať. Mm-hmm.
Je tam někde u dveří, potom do další místnosti jsem si šlapal nějaký. Kde ty vidíš to srdce? Jo, tady je srdce upíra. Piči. Jak jsem viděl to obyčejné, tak jsem to hned si tušil, že to bude zde. Armáda dredu. Hele, můžu tě resnout, ale ty máš dole věci, viď? Že bych tě resnul a stáhnul si tě, víš? Ale já tě to dám do fullu. Já už jsem resnul. Dobře, tak nic. Oni mě zabili. Proč tě nezabijete? Protože to zabijí. Protože tady asi 10 redů. To je pičus. Co ty zabít toho dreda, vole? Kterého tam jich fakt asi dostat? Starý je dalších 6, kterého myslíš? Ten, co mě tady vyslíkuje. Vole. Tě chtěl vidět nahýho. To ještě vyšlapat tam k těm dveřím do další místnosti. A ještě někde bývá ten boss. Média by mohl nějak provoknout. Tu další, zatím. A vytáhnu maso. Tady je Moloch, hele Moloch, a druhej. A dva, šup. Iceberg zadu. Hoď tam zeď za nás, prosím tě. Pojďte hlavně na těch dveří, kdyby to začalo maskovat. To maskovat. Což už maskuje. Střelím. Ty vole, jsem dostal strange. Ty kultury jsou fakt medvěda. Tak už na zemi. A nebo z ranga takového, no. Bude potřebujem. Nechceš. Asi tady zase vykládám, slyšíte mě? Ne. Už jo. Ty vole, já se tady vykládám. Hele, jenom dejte mi minut, půl minutky. Tak tam ještě tam. Pivo. No. Já jsem si jenom udělal. Myslím, na medikace a takovej.
Docela takovej dobrý hotkey jsem si udělal. Prozradíš nám ho? Prozradím, prostě mám, dal jsem si, nastavil jsem si lot ale, nebo lot, aby mi to letilo. Když si vyhodím věci z knížky, aby mi to letlo ty věci z knížky, víš, ze země. Tak to je šikovný, to mě nenapadlo. Ale samozřejmě jsem si vyhodil a odkřížkoval jsem si lot pytel a tady ty, víš, ty věci jsem si odkřížkoval. Protože teď mi to někde napadlo, že když jsme tam potom na skupince a já si potřebuji vyndat svědky, tak to nevidíš, jo. Těkla, potřebuji krvavý bandy. Pojď, já ti dám, tady mám kilo. Ne, já mám, to já mám, ale udělat, nastavit si to, víš. Ale dovnitř na to. No, tak to je pecka. Ale chameleon, chameleon. Druhej. Ty vole, tady chvědě chameleon. Icebergy, kdole. Jo, tak to padá do mě. Je z tebe, že jo, ze mě to nepadá, no, když jsem morfo. Vládě, mrkni, jo. Vanko. Hážu, Vanko. Pojďme tu kvínu. Cecila. No tak když skáče z toho ranka, tak v té další místnosti opatrně ty, no. Tam těch dreadů je jak namrdám, víš. Bude portit, ne? Porti, může portit, ne? A na dvou z těho klericí, dvakrát jsem nakázal klericí. Ve dveřích je masonka. No. Já už lápne. A motiv, nejsi medik. Tak, pojďte, jo. Ne, já jsem klerik. Podal eskový stěny. Byl klerik. Ty vole. Už aj lifťák má medika, vole. Měl jsi vyšvapnout ty dveře ještě. Tam je ta masonka. Vstávám. To počkáme. A teď bych poprosil chvilku, ještě si dodělám tu jednu věc. Krvavý bandy, ať mi to letí ze země. Žili pro čipsy? Já jsem tu. Já jsem jinak psal Láďovi, jako jo, Miky. Láďa ti je svědkem toho, že jsem mu psal, že půjdu klidně vampa. Ty vole, Klera začal hrát, až budu snížit hovna. Klera je pohoda. Já jsem psal, že mám u toho vampa 18 nabití do toho, do topka, takže ho klidně půjdu. Kdyby jsme šli ty sorci. A já jsem rád, jako... že já jsem na něj měl i pít. Ne, jenom, že si něco říkal, víš? Ty jsi říkal, že já bych chodil taky něco jiného než Klera, tak já jsem chtěl. Co je tady? Co je tady za skok? Tak to je Petr úplně na N-kovou stěnu. Ty? Jsem tu. Na N-ko, pojďte. Já jsem si lepšel ještě za jedno pivo. Mám 70 armor, to dám. OK, takže... Můžu si... Jo. Tak jdu na S-ko, jo? 3, 2, 1, šup. A cidi. Pojďme. Ty vole. Au. Co mám? Dobrý, to byla kopie, ne? Amo, seš tu? Mhm. Dobrý, prosím tě, chviličku mě zastaň.
Nebo respektive minutku, jo? Máš to na starosti. Ano, Vanko. To značím haluze. Pavouka zaspomínal. Oni mě měli obsazeť, ty svině. No je natáhle ještě s předtím, no. Jeden dál. Bombice, jeden, no. Jak za mladá. Ty vole, já jsem tam stal taky, vole. Ty krásný jares. No, dobrý, co? Dobrý, už jsem ready. Takže co mě napadne hned, neodkládám na potom. Pač pak na to zapomenu. A tady je poklad. To je moudro aspoň. No, jdeme. Tak. Tady co za skok? Hello. Aha. Potřebuji Godem. Okay. Mám si odmorfnout, nebo to dám v tomhle? Asi to dám v tomhle, ne? Já už vím, protože Krieger tady nebyl, proto se na něho strange. Yep. A když to napíšeš stokrát, tak ono ti to pak hází za tebou, furtu. Ne, ne, já jsem to předtím nebyl, no. Kluci, prosím, pořadí. Láďa, Tahané, pak jdu já, pak tam chci Bersu, tak ať jde God, a pak tam chci Klerika. A Klerik bude parovat, když tak hedle se, pokud ho vyskočíme. Řekni si koho, mě to jedno. Jule, mi spadly staty do prdele. Ještě jednou, prosím, Strange. Tady dva klerici. A mohl chceš jít, nebo mám jít? Jo, můžu tam jít. Ještě jednou? Půjdu tam. Ok. Takže odpočítávám, jste ready? Já tady nemám ultima. Máš velký zadek. Tak můžeme. Takže 3, 2, 1, šupdu. Oni nechcou za mnou na to ať. Jo, a já potřebuju chce. Ten na to stojí. No. Tahy ho když tak dozadu. Potřebuješ tam, říkej si ho když tak, Miky. Dobrý, já to podržím. Jo, v pohodě, ho podržím, jenom ať vás nemaskuje. Hele, tady para. To bylo špatný. No, ale dobrý. Pojď je toho dreda. Jinak, Vláďo, jak jsem si zastavil, tak to je top. Teďkon. Mně nejde Discord zapnout, víš, jako jde mít zapnout, ale nemůžu hodit, jakoby, abych se na něho podíval. Jenom mluvím, a to pak musím restartovat, nevím proč. Jenom v rychlosti zastavil jsem si otevření knížky a hned locení ze země. Tak jdeme do bloku hodat. Dobrý, hele, mám u sebe dost krvavých band, tak asi stoupnu za ně. Na Kokosku ještě někdo může. Už není nikdo. Aha. Na Kalika už nechojte tam. Tak odpadajte. Neblázni. Ty vole, že to nějaké navíchá, ono to není zase tak drahé.
brá damage. Dostal docela dobrou šlupu na začátek, na přivítanou. Za 30, no. Já jsem našel tlačítko na harm, tak byl mrtvej, tyjo. To mě můžeš resnout. To je pravda. Pojď to na mě nikdo. No ještě nemůže to jít. Ach, jde les. No já ji nemám, takže hele. Čup, už ji mám. Taky jsem si ustihl označit. Díky ti. To nevadí. Pojďte mi šipku, prosím, na goda. Máš jí znova? Píče, to jsou vymrdané pasty. No ještě nachojte někdo, když to... Co to je ta dočasná magie? Jo, dobrý, tak jenom, že tak radši se zeptám, než... Ty vole, další para tady. Parapasty jsou mýtus. To jo. Dívej, jak se tady běhám a ani jedna mě nestopuje. Baget, neser, vole. Tak jdem na šumu. Má pravdu, baget? Hodím, hážu. O těch marapastech se můžeme pobavit, ale na ty pary fakt nevěřím. A to tu ára. Jo, po enkový straně koukám, že jsi tam nechal jedno políčko volný. Počkáme na LL-ku a... To oko dejme. Save za 60. Bílá coura. Trochu to tady. Bude safe. To dáme ještě, to ještě projdem. Počkáme na pasti zmiznou aspoň. No jo, já se pochčuju do té doby. Tak to máte. Ale oni jsou hlídaný, tak to já můžu proběhnout, ne? Dojít se rychle jenom pochcat. Ne, to nemůžeš. Jo. Vem si petku. Poslouchej, malý hrdlo. Ale je to dobrý. Nezici, tak já řeknu bábě obažanta, ti přinese.
Já vám, nechci už, ne, bažám tam, ne, ty vole. Na kliky už nechoďte, tam jsme tři už, teda dva. A běžte bukny. Klikněte někdo. Všichni už ne. Na medvěda. Pítlo za sto. Jinak a když to, když... Dokud žiju a budu moc resovat, tak já budu resovat, jo? Já se koukal, že ty jsi obyčejnej, veď, Claire? Já nejsem vůbec obyčejnej, Claire. Já jsem ale speciální člověk. No, takže obyč, dobrý. Slepý datelo, to je speciální, už jenom obejdem. Jo. Hele, Miky, fakt minutu, víc ne? Tak co teď, bude za skok? Teď je obyčko. Tak to morfo nemusím. No, já poběžím na VSko a někdo poběží na SEčko. Médium. Chudák medvěd zazvole. Já poběžím, hele, já bych měl běžet první. A ten guard, jestli má nabitej štít, tak by měl běžet jako druhej, vydrží dvě rány od něho, víš co. No, ale mohla by to. Užijte si to, já jsem šel dobrovolně. No, dobře, tak to uděláme tak, že lifťák jde druhej, médium obětovat nebudeme. Třetí duál. A kdo jde první? Já? Ty? Kokos. Los Brkos. Já půjdu VS Roh. Jo? Ty vole, jaký to je VS Roh, vole? Co? Jaký to je VS Roh? Tam, kde stojí bageta teď? Přesně tak, tam poběžím já. Ty poběžíš semhlens do toho rohu. Já neběžím, Kalik běží do, na S-ku teda. Tak co můžeme? Jsem tu. Dobře, tak jo. Tak jste připravený, varové? Víte, kam má... Já jo. Já běžím na E-čko. Jo, tak 3, 2, 1, teď. Píčo, mě jsem mu... Tak třetí běží, kdo? Jdi tam. Dobrý, pohoda. Ty vole, měl to mít bug, kurva. Šup. Tam, že vydrží dvě rány, víš co, on tam u něho stál strašně moc dlouho. Jo, mě to dalo a já jsem, mě to dal štít, že jo. No, pojďte, v pohodě je to, jo. Já jsem rozuměl, jdi tam. A ono to tak nejdřív bylo, ale, Hláďo, ne, že už no. Ne, že bys to pochopil špatně. bacha, máš tam díru, negravuj. Vyjebanec, kurva, nevím. God vysmahne, no to je debil. Já vysmahne, tak vole, však jsem na tam držel. Toto bylo jako málem po piči. To nebylo úplně ideální, no. Tady resne. Ale to lidu. Resne na dálku, klidně na to, ať hodím srnu jenom. Hydněte si prosím všichni. A resna mě. Já ti to asi budu pevkovat, ne? Já jdu k vám a budu vám to pevkovat. Ale musím tady. Tady běháš jak splašený klerik. Jo, ty vogu klerigu běž někam. On by chtěl chudák, ale... Tam ale nestojíš, to není úplně ideální. Jo, takhle. Ano, právě proto to říkám, proto já jsem chtěl, že doběhnu k vám a budu to pfkovat od vás, že jo? Tady za chvíli zmizí zeď, já jsem... No ne, že bych tady byl jak splašenej, vole. God ho tam drží, vej. Amo, ty to spíš z té strany to PF-kuj. No. Proč nemůžu šipku to varovat? Šipka dobře?
Co je na to lepšího? Když tam je pětko, tak je to v klidu, ne? Jo. Na to mě... Zabít? Jo, zapni. Díky. Čo, no, to ještě neopravil, mám nic neopravil. To mě by mohlo opravit, už do sebe. Pojďte to na chvilku ty dveře otvírat. Čup. Jsem se nějak dojebal hokeje a jsem v prdeli. Čekaj, to pojistlo. No, píče zase, vole. Staminu, vole. To je, pojďte všichni ke mně na obr. Zabit. Falečnost na něj. Na něj bejku. Pojďte. Ty asi můžeš jít stavovat, ne? Než sleze. Počkej, nevím se morfu. Tak. Byš rovně na Ečku a tam čekej. Smrty, jo? Co tam je?
Počkáš na Arelko, ale musíš jít přímou čarou rovně na Ečko. Na Ečko teda, jo? Vydržím, no. A řekneš, bude dole trochu. Takže 3, 2, 1. Miky, můžu? Jdu. Můžeš kou. Tak jdu na Ečko. No to bude dlouho kouzlit. Stůjte, stůjte. Stačí mi poličko. Fůr nic, no. Fůr jedno poličko, ale počkej, ještě jde. Stůj. Stůj. Vata. Fůr stojí. Teď můžete. Rovnou ho dáme? Vyskočil pastí. A připravme si toho, jo. Tady je ten šuli, ne? Bude. Budem parovat. Hadle spadu, zabijte Sumnera a Bone Archera. Hadle se pará. Jsem bez many, jo. No to hadle se taky tady ubijem, vole, jak nám tady nemáme vzát. Tady velká karkas. Do hlavy. Johane, bý. Hele, já jsem to poběhal už a nic. Tady je. To je tam v rohu. Paruju. Pojistíte ho. Paruju, znova. Stále paruju dokola, nikdo poison. Žádný. Má paru i poison. To má nějaký war poison. Ty to budeš jen rychleji znát. Koho pak přepoisonu? Jinak Ládě dobrý. jak jsem ti říkal, že jsem si to udělal. To je pětka, taky pak udělám. Tipa, když to řeknu, ale musíš mít dva hodky. To nevá. Máš jeden, který ti otevře knížku a jenom si rychle klikneš, co potřebuješ, a druhý hodky, aby si si to loknul ze země. To se na čeho nebíhat, dívejte na něj. Já ho musím předpojznout. Aha. Je v paři, takže grabujem. Tak on bude tíkat hned? On má insta, ten no. No, tady máme jako celkem malý prostor. Parňete. Parňete ho. To bych tady teď nedal. Trošku počkáme minutu. Tak ho, parujte furt, ne? Parujte a půjdeme na bordel. Nechoďte k němu. Simonera. Ať to. To je odparlý bacha. Berte někdo target? On je very ill. Za ním chodíš. Proč tak je very ill? Tak ho přepoiznu, ne ty vole. No tak to jo. Hele, paruju ti ho. A on má na mě target, si myslím, nemá? No, má. No tak nemá, proč?
teď má na mě. Půj, dobijem. Tak to už ho dobíte. Už ho střílím. Ne, ne, do černého. Tarkas. Hlavně lodněte z něj ten sáček, jo, někdo. Ale to nejde po třetí a po třetí nic, tyjo. Nebo... Headless. Dovat na půl. Headless je para... Zamrnat. Hodně detek. Vytáhněte si to očko. Budeme po dvou stranách, ať nás to nefluše. Nejde, aby mohl jít po S-ku. Jo, už to dělám. Po S-ku a my půjdeme po vrchu, ať nás to nefluše. Nebo naopak. Posrat. Tak všichni barové si nakliknete na obysno. Máte napřáhnout to. Ty vole, toto jsou pasti. Láďo, ty máš to už? Jsi ready? Jo, ještě GS, GHčko, jo, jsem ready. Takže já běžím po S-ku stejně, jo? Tak stahujeme to na V-čko, zabijíme abysmala, jak bude mrtvej, hažu si chrstěnu na E, nebo běhnem si a jsme u dveří a jdeme dál, jo? Tak jo. A... Počkej. Ano. Kurva mi nejde. A ty jdeš na mamiky nebo zůstaneš na Ečku? Já jdu s váma. Tak si to klidně zazdí. Teda jo, můžu? Ne, no, běž po S-kové stěně, tady k těm dveřím. Takže 3, 2, 1, tu. Pole. 1. Už si to bude ve stěně, když je mrtvý, skoro ty piču tady tortur. To je mrtvý. No, už to mě... Pojď mu gra. Hážu, val. Trava obán, samozřejmě. Si otevřu. Tak teď první VAčko. Bohužel používám furt. Pas tady na Gazer. Bude se držet huba. Tak si budu můžu mluvit. Mám tam radši zůstat s tebou nebo ne? Ne, nech tam Mikyho samotného, tady už to vykázkáme. Ani nemorfu, jo. Teďka, šup si morf na velkou. To je v pohodě. Si připravuju věci, jo. Jasně. První DVHčko, plácní hlavu, mojo, a pak jdeme všichni ostatní. Tak 3, 1, go. Tak, výprava, go. Šup, běžte ale. Amo. Tlačíme ho do M-kového rohu. Ty vole, on ještě vyšla po Freeze. Ale já ustřelím. Ty on vůbec nejde, vole, ten hajzel. Ale jde pěkně. Ale jako dolů, že nejde, víš?
Tak jsme vůbec vstoupili. Taky bych chtěl občas, aby mě na svůj hlavu. To jsou ženy. Já mám výhodu, moje ženská spí už. A umlč? Už? Jo jo. Tady za dveřma dáme minutovku čur pauzu, jo, jenom se vyčurat a půjdeme dál. Jo, žádný kouření a takovýhle. Máme 22.17, 22.17. To je si mrt. Ty vole, mlátíme furt. Hurá. Anko, prosím. Ty vole, ne. To je mé sílo, to ani potřebuji. Ale ten náhrdelník je newbie nebo není newbie? Jo, je newbie. Jako šamanský, myslíš? Mhm. Newbie. Jdu na záchod. Dobro. Nasa, nic víc nepotřebuju. Bepa, nasa. A co to máš, co ty máš ladíku s tím Discordem nebo co? Nevím, netuším. Právě netuším. Ne, jinak, ale prostě u toho Klera jsem si nastavil, jak máš klasický loot pro všechny postavy. Tak jsem si vykříškoval všechno a nastavil jsem si tam krvavý bandy, svitky a čistý bandy. No čistý bandy ty tam byly. No ale krvavý a svitky a jakmile zmáčknu... Hodmi ort? Chápu tě, že hodíš to a máš to pod sebou. Ty jsi mi schoval, ty jsi mi zalezl za bednu, ty a ti jážu a nord, říkám, proč to nejde, ty. Ty jsi tam hodil bednu a zem. No ale mám tam prostě jenom tady ty tři věci, čistý, krvavý a svitky označený. Ale to jsem nechtěl. Ale lotí to jenom jeden item ze země, takže když si vytáhneš naraz všechny tři věci, tak musíš třikrát zapnout autoloot. Tak jo, máme 22.19, doufám, že jsme tady všichni kluci. Já asi už mám pivo. Kode, prosím tě. No. No, ten odpočky, jak tam jdeme? Půjdeme k břížím. Na Ečko, OK. Matriarcha bude odtáhla. To odtáhne snad Láďa. Jo, to odtáhnu. Jak musíš ho deteknout a musíš jít trochu na Ečko, aby tě viděla. Jo, jo, já ho deteknu, neboj. To není problém. A ten dread je tam insta, nebo je to spasti? Vyhoď mi ještě tu truhlu, já jsem si dal jenom dvě TRK. Jo, no. Tak na bustě ten nemůžu morfovat, protože ono to je buglí, jak mám na to nahazovátku. Tak ono to je draka morf. To je celkem na prd. A ještě bandy jsem si nevzal, kokot. Vem. Takže 44 band a hele. Můžu? Lidi, všichni, co jste na Ečku, jděte pryč a potřebuji Gustav.
Ještě hoďte mi na zem jednou GHčko, pro Sichru mám jenom dvě, teď se přepiju. GHčko na zem. Až. Jo, jo, děkuju. Tak, učinku jste v pět, to je super. Pak tady máme ještě lifťák. No. Kokoska, když tak prásknu toho Archdale, kdybyste viděli, že to je na hovno, je každý dár. Krásná. God zabije Edreda a vy dva Archdale. Krá. OK. Spolíhám na vás, kluci, jo? Krá. Tak jste všichni tady? Tak jsme ready. Vláďo, ty nám řekni, jo, že to jde za tebou, až můžeme jít. Jo, jo. Jak to budeš stahovat, tak jdeš tak jakoby VS-ko, jak jsi teďka natočený, a tě vidí oba dva ti Archerové. Jo, jo, neboj. Ale musíš Vládě utíkat, jo, ten jeden Archer dává za prostě 70 HP těk ráno a to je kulomet. Hlavně ten detek, to je co potřeba. Hlavně tu makrinu a do toho ty tam odzíš, ne? Minule jsem tady za Ašama naběhal minutu a půl, tak trhne. Já vím, to jsi udělal rekord, no. No to jo, no, to, to jsme na to čměli jako, jako blázen. Všichni jsme tady? Yep. Počkej, ještě 7 vteřin. Jo, Ešan je, ten se hejbe, dobrý. Prosím, tak jo. Pojďte prosím všichni ke gate, ať tam neskáčeme po 10 sekundách, ať skočíme všichni naraz. Takže jo. Ještě obnovit možná to PF-ko, ne? A on zase chytí target na tebe. Ne, ser na to. Jdu. Tak. Jo? No, amo. Odpočítej to. Amo. Andrej, pojďte ke gate. Pak pojďte ke gate. Amo tady není, ne? Ty vole. Mě spadnou boosty zase, vole. Amo. Nespadlo mu to kysa? Ne, jsem tu. OK, tak 3, 2, 1, go. A matriny jsou... Ještě pojďme, ještě. Pojďme. Jo, v pohodě, dobrý. Ale jak, jakoukoliv díru jsem to trefil, tak jste mi tam hodili jít zeď, vole. Ty vole, máte ještě, jo. Nevím, jestli to byl ten pravý, ale vole, tož mám porto do piče, kde si tam, ten vrat. Toho Spidermana, pojďme. Ten tady dává celkem jít. Jsem mrtvej, Kler. A. Šup, resovat. A mám resný klerika. Pamo. A už jsem. Nemůžu to je, tady dalo ty jeby. Měl si kaně dát kolík. Dost dvě. Máme mateře. Tady je mateř běh. Hej, jsme na piču, ale. Tak práskejte, ne? Máte tam plno variorů, ale tak ho někdo vlískněte, kurva, na co čekáte? Nevidím ho. Chytněte si to tady na pizdu. Ej, hle, z nic jiného nedělám. Ten bird nežere, takže... Ty vole, ten Maltes vydrží. No, ale ty vydrží. Dva prásky a chtít se ještě dobit. Nech ten můj mága, kluci, když jde krev po krizovku. Jo, ale v krize budeš, nebudou rohlíky, teď to bylo v klidu. O, mě nepochválí, ty vole, vidíte to? Ty vole, praskl jsem teď dvakrát jednoho fóra. Ten byl na piču, no. Bez toho by se to bylo tak. No. Nemáš bandy, lifťák mi hodí. Už já se vyvážu trolu? Jo, na mě můžeš.
Hážu. Hele, Miky, když se ty keci uklidnili, ještě bych chtěl pochvalu za ten rez do fullu, tyjo. Dobře, když se chválíte, tak do pochvalí mě, že jsem podesoval klerika. Nejlepší, Aresku. Nejlepší. Bylo to moc pomalé. A víš, co je dobrý, že si trefil toho správného klerika, tak to bylo dobrý. Teďka ticho, ještě. Ta materina je od Merla, nebo ne? To nevím. Jo, je. Ona je vykoušla. Ale to je snahoře, mám to snahoře. Ort, pak. Zabijeme. To má... Matrinu natáhnu? Jsi příliš těžký. Je svině, vole. Mám půlku HP už jenom. On se prevokl asi ničím. Abych ho zabil. A co ho zbavíme? Co zbavíme? No to ne. Hele, jenom Miky, můžu? Když zkusím hodit teď jenom jedno, dvě PFK na tu Adu schválně, jestli to hodí nebo ne? Zkus to. Ček zkoušel. Ten pak nemusíme čekat. Udrafa. No, vidím. Já to jdu táhat, tak bych to trochu dal. Ty nasar se mi do mýho džupu. A pak ještě stáhnu Archera a pak to nechám na tebe. Jo. Ale taky mrtvej skoro, tyjo. Šaman flusal na něho. Já si hudu tuto gravnětu lavabombu. A zabit toho. Musíte si ho šipnout, jo? No, rovnou nechlo. Odportno. Spider. Jo, klíček mám už jeden. Jinak pěkná práce, teď se tam hoďte mi sílu, prosím, na Goda. A Miky, proč to neuděláme příště, že já to otáhnu a ty si to skočíš do invisky a na klidec si to odzníš? Takže kdyby skočil do té invisky, tak nic na tebe jakoby nevidí a ty si uděláš vtorec. Jde máte zbyr, do, on asi není rozprclý. Je, všechno bude rozprclý. Jo, dobrá. Já už jsem se nemohl pro té spodní vrátit, protože mě šípal ten Archer. No. Res je u tě na dálku. Už jde, Slavik. Potahal mě, no. Sílu ještě na Goda. A já jsem tě hodil na tebe. To se omluvám.
Bohužel snažím se, no. Já si jakoby, já to hážu na záložku. Jo. No, asi přitáhnu braka. A ona je asi daleko. To bylo staty. Diak. Nepřijde, kdyby tam byly v lagu, víš, nebo něco, protože předtím celou dobu ty PFK nemizely nic a najednou zmizely všichni naraz. Však to je v lagu, tam musíš odlagnout do toho draka. Ten drak se jaký nehýbe. Takže se snažím zbytečně. Já jsem chtěl vyzkoušet, že bych tam šel potom přezývacím a hodil tam na ně ten poison, na ten spodek. Ještě. Mě chtěl dorazit, tyhle. Hodinu 46 nahrávám už. No, jsme tady dlouho, ne? Dlouho, za 2 hodiny přijde. No, ani jsme byli hoďku a půl. Tak teď máme oboch nemíň, no. Máme ještě medvěda. No, byly 4 bersy, ne? Počkej, kde je Maltes, víš, to je? Máš pravdu, Aresu. A my nás jsme došli za chytek, skoro 2 hodky. Jak mi regula. Tady nějaká pasty, vole, co staty tady jsou. No, tam stojíš přímo na ně. Jestli se to tam chcete zabíjet, takhle tak klidně jděte, jo? Ne, určitě ne. To všetci se tam nahnali, ty vole, jak zběsí. No, už jsem si to označil, víš, ty staty, proto jsem tam stál na tom. Na čumendu. Tak dovedení, ty jo. Klíček. Spider-Man. Jak všude. Jsme chodívali vždycky tady na Enko k té stěně u pokladu. Dřív. A vyskočil Redmerek vždycky a na tu matrinu, no. Natáhne Malteza ještě jednou, to nemáme dohromady. Museli jste vždycky 2 políčka nahoru a pak až jít, ať by měl hit na člověk, no. Tam ještě bacha Maltes 2, brko. Ty vole, Gurt, tady vůbec nelotí. Co? No teď jsem to tady poločil, vole. To ty chcáš, ty. No, to tady vidím, piče. A mě by to vyhodilo na střeše. No, to kašlím. Co jsem si lotnul, zase nechám.
vylož ty koně. Ještě má koně. Ty jsem si taky tam nul. Tak dobře, já jsem si to zaznal. Do gejty nedojdeš, kámo. A kdyby ti měl zlámat nohu. A pojďte, už ho šupne. Ještě tam je v rohu Maltézáček. Tam je hlavně ještě drak. Jo, jo, mm-hmm. To si necháme naposled. Mějte ten nějaký nežratý, ne? Mm. To je celkem dlouho už, no. Od doby, co zavedli Destra, což už je taky hodně dlouho, že to tak urychlilo. Pojďme dolů, ať to jde. No. Budeme ho tahat dolů? A ještě slave. Jde i slave, ještě tam byl jeden. Dobře, tak slave dáme prvního. Kluše, vydržte, kluše. Tak. Slave bude přežraný, on kose matry. Jo, táda se vždycky posune tebe nahoru, ta svině. Mám čas, tak... Palo ti mor. Jo, jo, já čekám, víš. Jdám obranej. Já jsem myslel, že bych ho zkusil odflusnout na ten bok, víš? Ten asi zdechneš, jak tam, jak tam. Takhle ho chcu. Já si to vyzkouším. První kousni ho a pak se odtáhnu. Musíš ho odlotnout. Ne. Bylo na piču. Kukus jak na tvrdňáka, ty vole. Je tam problok na vrchu asi. Zasumit. Je tam provok, jo? Nahoře. Tady mrtvej. Oh je. Yeah. Ale jenom jedna ada je pojznutá, já ještě zařídím druhou. Až teda pomůžu. Ty vole. Tu a co mi to tady to? No. Už to bylo celka nás. Víš, co se mi to děje? Naběhej tady. Dá se. Co to je za dotku, ty vole, tady to? Jo, vole. Nějaký výbuch. Ne, no.
No, parádní, no, ale já si to zase neuvědím. Ne, dobré. Zmizla. Zmizla. Jak to máš? Já znovu ví? No si nepodívám, já mám Discord. Potřebuju to. Trench, spadlo mi všechno na zem. A další masko. A ona je ta materka v prdeli. To píčí. Grabni mi to, je tady spadlo všechny. Celé jméno. Co jsou strašný s tím? Dobrý, hele, i... No. Wow. Takže hodí draka hlavně. Vole, nemám čas na draka, když... Hodně hord. Hodně hord. Hodně hord. Nehodí mi ti hord, počkej, počkej pro vol. Hodně, kurva, proč? A cít. Hodně hodí boost, já mám věci všechny na zemi, kde to dá. Teď tam máš Klara. No, ale Klar nefunguje, tak voláš mi to. Už jsem u tebe. Dobrý. Vole, nemáš žádný teda, vole. Sorry. A už to je. Brko, zase běž pryč. To není klerik. Klerik není klerik. Udělej medika, vole. On byl bishopas, vole. Oni měli obě dvě ty ady, akorát, že prostě ona, ta vaterka byla v tom, byla v paře. Co, jdem na tu nocturnu? Jo, pojďte za dveře. Ještě si s tím pohraju. Zbytek umačíme. Myslím tak, no, tady dva ty, zabijem to. Já zkouším poslední, co to? No, abych radši by si pohrál, ať je to se jít, jo. Save, máš tady dvě bersy, dvě mastery, ty vole, mrčíme to, zabijem to. Mastery ty máš. A tak to je, hele, takhle, jedna vcípe. Jedna vcípne, to je v cajku. Skočíme, umlčíme. A, ta, a tu druhou, tak tu umlčíte, tu druhou. Obrané. Bude zrušena. 30 vteřin. Bugge, to umlčuješ teďka, jo? Jasné. Počkáme, až to zlečná. Umlčuješ, Ishan to šetří. Já jsem mlčil toho draka, vole. Ty vole, první jsem udával já. Toho draka jsem já umlčoval prvního. Koštíky, to se toho, jo. Tak už se klid, doškytá Ada. Radši umlčit to... dvakrát, než ani jednou. To je pravda. Tak na hru na večer to vytáhnout, jo? Dobře. Ada je mrtvá. Tak, pořadí. První jde Láďa, pak půjde Cleavage Hunter, pak půjdu já, pak půjde Bersa, pak půjde Claire a pak všichni ostatní, jo? Mhm.
Okie dokie. Takže můžu? Můžu. Jo. Miky, můžu? Jo. A já tam skočím za nima, jo, potom. Mhm. Máte tam pak díru, jo. Jo. Poběhněte si to ke mně. Dávám tam díru. Jo, dobrý, Ishan, budu tam je. Asi já tam půjdu teďka. Dobrý, a puste mě tam. Nějakýho klara už tam pustil, ne? Stojí někdo na gate? Ano, pak pojď. Už jsem to nedal. Draka. No teda, parně ty jo. Zabijem Vaperu, ne? Jeroni, ne? Já jsem... Teď už jo, no. Amu, to jsem nečekal, že mě resneš. Překvapil tě, jo? Jo, jo. Super. Jsem tady na tvýho. Golda, gol další. A nechoďte tady moc sklerit si aspoň. Vidíte, já stojím svým v rohu. Tak klečím na hráchu, ty jo, ještě. Ale stojí víc, nechoď, vole. Tak, no, A já ti říkám, že nestojím, že klečím na hráchu v rohu. Tak tleč ještě víc. Víc tedy, vole. Žena tady za mnou žehlí a říká, to bych chtěla teda vidět. No, prosím, Miky. Takže ho žeš, vole. No. Miky, pojízdni to. Co ti dává to, když tě to trfí do té přeobice? No, dává mi to, dává mi to 150 armoru. Ty vole. Bacha, stojíš tady na nás. Dobrý, já jdu pryč. Mlaďte radši buchny. A nechoď s tím klárem zbytečně. Hej, děvčata. Hezky. Goldu nesesypem? Jo, goldu. Ares. Kooperaci. No to nemusíš. Dobrý. Oj, bohu, je to nalo. Jo, tak jo, to chcete. Šup, go. Go, běžte. Ty vole, tak já to mám bez skillu, Pride. No, když si celou dobu dělal hovno, tak co bys si chtěl? Ty čurák, ale golda.